Ty jsi slek až ty zmněk? Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího skvělého a úžasného a nejlajkovanějšího, nejkomentovanějšího, nejodebíranějšího a v havajský košili nejkrásnějšího videa na československém YouTube. Jo, vyndal jsem jí z pračky, tak můžeme nahodit zase košilku, jo. Dneska bych se s váma rád podíval na další OF, jak jim to říká z Denda, šlajsku, slečnu, která na mě vyskočila, zahlíd jsem, že na někdo dělal reakci, tak jsem si k tomu našel něco svýho, abych se na to mohl nějakým způsobem taky podívat. Takže vy se plně usaďte, vyčilujte si cecíčky, Oli nám pustí nějaký intro a koukneme se na to. Bizarní fansly tvůrkyně Ajinka láká na svoji kačenku. Jedná se o výtvor umělé inteligence. Kdybyste nevěděli, co je fansly, tak je to takový bootleg OnlyFans. Jo, je to pro lidi, kterým OnlyFans zablokovali kvůli nějakému porušení a pravděpodobně ještě tady Ajinky, který by asi na normální OnlyFans neprošly, protože to jsem pochopil, jak to OnlyFans musíš mít na svoje ičo registrovaný. Jedna. Já vím, že tady jedna OF tvůrkyně tady určitě bude v komentářích, tak mi schválně napište, jaká je verifikace na OnlyFans, co je tam podle mě potřeba. Ale podle mě tam potřeba i čo na vlastní jméno, ale ruku do ohně za to jakoby nedám, ale někdo tady bude. Jeden člověk, který dělá OnlyFans nebo manažuje nějaký OnlyFans holky, tak nám to může napsat. Bizarní fansly tvůrkyně říkající si Ajinka mate hlavy uživatelům na sítích. Svým zvláštním chováním připomíná svý kolegyni z další platformy Kafu. To jsou takový ty jako business. Na to tak podíváme. Jo, přečteme tady článek anti-youtuber a pak se podíváme na nějaký videa, nebo to možná Oli prohodí, já nevím. Nevím, jak to Oli udělá, ale jedno z toho to bude. Údajně má být vytvořena přes umělou inteligenci českým umělcem Frankem Wildem. Ten dělá takový ty písničky. Jo, hele. Frank Wild, to jde mimo mě, já jsem měl jednu písničku před lety, která se mi od něj líbila a tím to pro mě jako končil. Podle fotek se zřejmě jedná o jednu z jeho tanečnic a pravděpodobně i partnerku říkající si Xenia. Na sítích se nedávno objevila nová erotická tvůrkyně říkající si Ajinka. Výjimečně nepůsobí na známé často nazývané stránce pro dospělé OnlyFans, ale fansly. Já si myslím, že to je kvůli tomu, že by to neprošlo na OnlyFans, protože to není ona. Jo, jako, hele, nebude to AI jako komplet vygenerovaný. Já jsem viděl nějaký jedno video, aby jsme předešli nějakým jako dohadům, bude to prostě slepnutý v obličej na tělo a bejtěj to. Při prvním pohledu na ní však většině uživatelů něco nesedělo. Zdá se, jak kdyby měla pořádně upravený obličej skrze nespočet filtrů. Dneska říkám, jako dneska vám to plácnou prostě na obličej, to jsem viděl, že dělají, no, že vezmeš hambatý video a plácneš na to v obličej holky, která se ti líbí. Lidi jsou zoufalci. I podle její přezdívky tak začalo mnoho lidí uvažovat nad tím, že by mohla být vytvořena skrze umělou inteligenci. Údajně za ní má stále známý český umělec Frank Wild. Hele, je to hasl, jako tak jako když jsou lidi ochotní platit. Nebo takhle, tadyhle to je pravá frajerka s nalepeným obličejem. Jo, takže prostě tělo, to je takový, jak se říká, tělo dobrý, ale v obličej šrot, tak už se s tím dá pracovat, už se to dá vyřešit. To, že je vytvořená skrz umělou inteligenci, sama v jednom videu téměř potvrdila. V něm odpovídá na otázky od fanoušků, kde se jí jeden zeptal, jestli je vygenerovaná přes AI. Jmenuje se Ajinka. Tak co myslíte? Říká a dává důraz na první písmena z jejího jména AI. Poznámka redakce. Artificial Intelligence. AI je v překladu umělá inteligence, kdybyste nevěděli. Jako, já nevím, komu patří ten anti-youtuber, ale podle mě i dnesu, tak to dělají asi pro starší lidi. Když vidím ty komentáře, tak si říkám, že jsme v prdeli, když tolik lidí věří tomuhle. Na první pohled jde vidět, že je to AI, komentuje video jeden uživatel. Uměle vytvořený neboli upravený by měl být zřejmě jiný obličej. Jo, říkám. Tělo dobrý, ksicht šrot, tak tam mrskneš něco jiného. Na sítích se tak často začalo řešit, kdo reálně Ajinka je a kdo za ní stojí. Nejvíce uživatelé shodují na tom, že je to práce umělce Franka Wilda. Ten je známý pro své populární, často eroticky podobné skladby, podané skladby, trstrepy, že? Že za ní stojí právě on, jde poznat podle několika videí od Ajinky. V jednom videu jí muž za kamerou pokládá různé otázky. Jeho hlas je takřka totožný s Wildovým. Mají na starost Frank Wild, to poznáš podle hlasu. Komentuje na YouTube známý tvůrce Rizzy Place TV. Byste neměli Rizzy Place TV, tak hraje Roblox. Už v minulosti spolupracoval s OnlyFans tvůrkyní Kafu na známé skladbě Hafo. To jsem byl zrovna v exilu, ale vím o ní. A tak začali někteří lidé spekulovat, že by se mohlo jednat o ní. Kafu, přestaň prosím, píše na YouTube jeden uživatel. Kafu se nikdy nezmění, píše další. Tato velice pravděpodobně ale nebude. Ajinka má na několika fotkách na noze tetování, což Kafu nemá. Nejpravděpodobněji by se mohlo jednat o jednu z Wildových tanečnic a podle příspěvku na sítích možná i jeho partnerku. Velice podobné tetování, a to i na stejném místě, má slečna vystupující pod jménem Xenia Inkv.
Hele, nevím. Že by se mohlo jednat o ní, se dá uvažovat i z mnoha dalších poznatků. Na jejím Instagramu se dá najít hned několik stejných kousků oblečení, které má na sebe v několika příspěvcích Ainka. Hele, musíš respektovat hustle, prostě frajerka se nechce vystavovat, tak ale tělo má dobrý prodejný, tak ho prostě vezmeš a dáš tam nějaký jiný obličej, no. Dále se tak dá uvažovat pod jeho přízvuku a toho, že Ainka umí jak rusky, tak ukrajinsky. Jméno Xenia je podle webu Baby Name s původem ruské. Asi jo, no. Xena. Ať už se jedná o kohokoliv, kritice se Ainka nevyhnula. Cringe a bizár však zřejmě mohl být účel jejího tvůrce. Stvořitel, pan dal doby mu ponožku, jak se říká. Stejně nás to tady jednou všechny vyhubí. V několika videích předvádí podobné scénky, jaký zmíněná Kafu. Jo, protože ono to jako funguje. Jo, to je to, že oni by to nedělali, ten bizár, kdyby jako lidi pak nekupovali klubíky. V jednom videu například předvádí zvuky zvířat. Když jí dostane ke kačence, tak se sáhne pod stukni na své přirození. Oka. A jak dělají kury, jde vidět v celém videu. Co? Komentuje jeden příspěvek uživatel. Jak zoufalá musíš být, že si takhle honí sledovanost, píše další. Víš co, ono to funguje. A my se teda podíváme na nějaký ty TikToky, takže se pod něj usaďte. Vyčujte si cecíčky a Oli nám pustí další intro. Máš 20 sekund na to najít kačenku. Ale tady žádná není. Je tady. Fakt tady je. Ne, je blíž, než si myslíš. Ne. Tak běž do vody. Kdo máš kočenku? 11, 10. Pořád nevíš, kde je kačenka? Ne, není. Je blízko tebe? Ne. Tak si sedni do vody. Sedím něka. Aha. No, vidíš. Máš 20 sekund. Tvoje holka je Ukrajinka, poznal jsem podle přízvuku. Sherlock. Víc. Ne. Zahrajeme si hru o 10 tisíc. 1, 2, 3, 4, 5, krát 2, 10 tisíc, jo? Quick maths. Já budu myslet na jedno číslo a ty ho musíš uhádnout. Bude to číslo od jedničky do dvacítky. A myslím, že to je číslo... 11. Špatný. Další. Ježiš, jak tam dali ten smích do pozadí. Yeah. Oli, podle mě bychom měli začít dávat jako smích do videí. Jo, aby lidi věděli, kdy se mají smát. Je to míň. 5. Víc. Ne. Komický zlatou, že jo. Oli, dávej mi sem prosím smích. Já něco řeknu a za každým slovem chci smích, nebo za každou větou. Myslím, že to je číslo víc. 7. 7 říkáš, jo? Jo, 7. Špatně. Je to ještě víc. Já to mám rád. To je můj guilty pleasure, tyhle videa. Jo, tyhle jste divno videa. Míň. Jak? Je to míň? Ne? No, je to míň. Máš poslední pokus. No, tak to číslo 9. 9 říkáš, jo? Jo. Špatně. To je prank. To je prank. Ale hele, jestli je to jako fakt nalepený v obličeji, tak to zvládli docela hezky, jako funguje to. Co to děláte? Medituji. Meditujete. A může se přidat? Co? Cítím špatnou energii. Jakou? Co? Demona, nebo... Co vám je? Nebo... Co vám je? Aha, pardon, ne, není to demon, to je hovno, to je OK. Já jsem čekal nějaký jako hodně vtípek, že já ti ukážu svýho démona. Ole, víš, co tam máš teďkon střihnout, jo? To jsou ale ptáci. A ty máš taky ptáka. To jsou... Tady ten komentář, nádherná Ukrajinečka. Maminka je spokojená, co? Od Valdy. Ty krávo. Jože jsou lidi, co tomu fakt jako budou věřit. Prostě si to budou platit. Víte, jak lidi jsou různý. Zahrajme si hru. Když se lekneš, no, tak mi dáš tvoje auto. Tady je ten v obličeji vidět, že jim tam úplně jako nepasuje. Ale jako na těch novějších už to docela šlo. Tohle je z druhého měsíce. No dobře, no tak jo. No tak začneme? No tak pojď. Ty zvukový efekty, to je výborný. Ty se slek až ty zmněk? Tyhle, cíťu dostala. Cítě je potřeba. Ahoj, já jsem Žebička. Kvak, kvak. A umím skakat jako slepička.
Že se tady budu smát, tady OF holce, klubíkový holce, která ještě není real, no tak to je výborný. Františku, ty si ale dopad. Ahoj, dneska je divný den a je den a je to vidět měsíc. Já to mám rád. Mě to baví. Nechte mě bejt. Hlavně no stress. Nezajdeme na večeři nikdy. Třeba zítra. Spider-Man, ty vole. Už co máš pustit tady po mým vtipu? Dobrý den, já jsem skrytek emocí. Tady je nejlepší emoce, tady je nejhorší emoce. Zkuste to sami. Je to super, úplně super. Je to normální. Super! Do prdele! Chci taky. To jsem já ve škole, když se mi něco nepovede. Šištička. Nehledáte náhodou kačenku? Ježiši. Co? Pane, nehledáte náhodou kačera? Kua, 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 kačer. Kua, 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 kua. Přestali natáčet. A přišli k pokladní číslo 5. Kaufland, ty vole, Kaufland. Slečno? To jste zase vy? Počkejte, kam jdete? Vy mě sledujete nebo co? Vy uchyl nebo co? Jo, já jsem uchyl, zdravím. A, tak to jo, ráda vás poznávám. No. Jste za leklou rybu! Může... Repráky si dělají, co chtějí. Jak padělá krajička? Jak padělá prasátko? Hele, to asi nebudu protahovat. Jako. Tohle je fakt jako, pokud chcete si trošku nechat jako poumírat mozkový buňky, tak vám tohle doporučuji. Já to mám rád, jako já se na to podívám, já se zasniju, já se pobavím, ale už z toho víc asi nevyvařím, jo?